Kam letíš, smrade? Hajzo, holka. Na Václaváku v Uni Jazzu byl královský salonek pro OGs. Šel jsem se tam podívat se Zí a byl tam týpek z GMG. Měl piko a chtěl po mně, ať si dám taky. Zhulil jsem za 2 kila, kvalita na nic. Bylo mi 16, takže OK a nemusel jsem do toho dát velký prachy. Řekl jsem jedu na krč, tam dát pár bongů s dealerem. Chtěl tam jet se mnou taky, ale sorry, kámo, randomy neberem. Vidím, že máš 2 gany a to by asi můj féla. Snad se měli a mluvíš dost, tak máš i stavy a po to je to víc píči. Dostal jsem se na krči na byt, kde byl týpek ve výřivce. Vyšel nahý v moci ven, mezi lidi, kterých tam chlastalo asi 30. To se nelíbilo holce mýho fely, viděla nás všechny poprvé. Řekla mu máš dobrý kámoše a brzy potom se rozešli.